Ahoj, já vás vítám u tohoto krátkého videa. Rád bych vám ukázal funkci automatického nahrávání fotek a videí na Google Plus přímo z fotoaparátu. Nejdříve otevřeme samotnou aplikaci, poté přejdeme do nastavení, kde vybereme políčko okamžité nahrávání. Nejdříve aktivujeme samotnou funkci a poté doladíme nastavení podle sebe. Například kdy nahrát fotky, jestli přes Wi-Fi a mobilní síť nebo pouze přes Wi-Fi. My zvolíme pouze přes Wi-Fi. To samé je u videí. Můžeme aktivovat nahrávání při roamingu anebo nahrávat jen při nabíjení. Také můžeme vybrat funkci nahrát vše, kdy se nám všechny vlastně fotky, které jsou v telefonu uloženy, nahrají právě na Google+. A nakonec si ještě celou funkci ukážeme v praxi, takže si vyfotíme libovolný snímek, třeba takhle, a přejdeme do Google+, kde zvolíme fotky a už to tady máme.